Čete, mám strach už cokoliv napsat. Dobrý, to zase nemusíte, jo? Jerabický, zvažte, co vypustíte z té vaší tlamy, jo? Doporučuju, takový malý doporučení. Jdeme rád seru na to, brácho, to bude blást jako p***a. Hraje se to s Graspem nebo co? A spíš s Exaustem asi, no. Takhle, dívej. Takhle, bum, to tam. Ať to má lepší chuť. Teď žeru já. Vy mě pobavte. Čekám. Pobavte mě. Hm? Pořád žerete vy u toho streamu a čekáte, ať vás pobavím. Teď vy, kurva. Čet je úplně mrtvý, dívej se na to. Vy čet nějaký mrtvej, sakra. Hlaďte se, nebo tak něco, ne? Hezký detail v hlavě. Kurva, jak to nezabilo? To dává 38 damage? Se nemá tak vypsaný auto taky, vole. Musíš lázitovat tolik věcí, že ty duchy ne. Teď hraju do tu k***a nebo co? No. Tak kvěčko proklo má je grasp? To je hustiárna. No ní. What? Jaký pocit prdat želvu? To je jak kdyby prdal kámen, ne? Asi jo, no. To asi sedí, kámo. Tom Garanu to vůbec nic nedělá, byl ten grasp, kurva. Jako má to velký range a je to hezký, jako no. A ten damage tam úplně nevidím. To kvěčko stojí 100 many. To proč, sakra? Mám asi kapku, ne? Stavíš na to kapka, že jo, na tu senu. A proko je to grasp, to kvěčko, to je hustiárna, no. To jsem tady jednou povídal, že? Pak mi jde vzat naběhl Rengar. To je úplně parádní! Jiří! To je jungler Ross, nebo co je tady? Je nula damage disky, ne. Škoda bunaři ti. Jak se psychicky srovnáváš po streamu? Hej, biju se. Biju se, vemu si normálně nunčaky a jdu se dněma do koulí. To je jediný, co můžu dělat. To je jediný, bolí víc než tenhle stream. Totiž mi to pomáhá zapomenout na tu bolest ze streamu. No. Tak to bylo hustý, jo. Tyjo, ale bro, co mám jako dělat, věřit tomu? Co mi řekni? Běžím, letím, jsem úplně vítr, dívej, to je Ezreal? To je Ezreal z prdelí, výborně. Jo, jinak on má úplně animaci v hřitě, prej dobrou, jsem slyšel Sena. Ne, to vidět přes ten plášť, sakra. Nějaký skin? Tudu damage Sena, aha. Ta klasická Sena má prej extrémně dobrou animaci zadnice, jsem dělal v nějakým YouTube videu. A jinak se mnou nehraju, tak já bych to nemohl vědět ani, že jo, hoši. Zatím jsem toho moc nedokázal v téhle hře, no. Asi jste si všimli, ale pušuju. Ale tak co byste chtěli do Garena, ty vole. Co jasný, on se maxuje shield, ne, mi přijde, nebo co dělá. Flash? Musím vás zklamat. Co tady dělá Veigar jako? Už pryč ne už. Tady nemusíš vůbec bejt, kamaráde. Go back, Veigar. Nebude to pušovat, že ne? Prosím, ne. Když on tam musel vzít 2 miniony, že? Aby se to pušovalo k tomu Volgarenovi, sakra. Ježíš, to je blbec. A teď naportí na mid, tak já nemám jít, já nemám kam jít, on mi dojel lineu. A naportí na mid, vole. Chápeš to? Ne. Teď se to pušuje k němu. Teď i ten malej lead, co jsem měl, tak prostě Garen do farmy. Spíš pře farmy. Jako nevím, asi to není špatný ta Sena, ale musel by proti mě být nějaký smrtelný champ, no. A na něco, čemu dávám auto takem za 50. On se regení 40 za sekundu. Co si dělá, ty vole. Tak jdem pušovat, no. Justice! Přišlo jich hodně, ne? Wow, plus 600 a double buff, dívej se na to Jiří, podívej se na to Jiří. Budem farmit prostě 3 hodiny, no a pak je příjemno být vždycky. Uvidíte, more. Budeme mít 200 staků a všechny zničíme. A bude to bomba, Tome. Čo má zase R-ko? Píčo, já nevím, jak to odplynout, to se nejde. Insane, má Ghost Flash, Stridebreaker, Face Rush, to má takovou mobilitu, že neutočí asi nic, no prostě.
Nemůžeš flashnout, protože máš silent. Ty insane champion. Insane champion. Buď rád, že nehraješ proti Renektonovi. Jo. A proč ještě mám být rád? Drží se tletami, proč mám být šťastný? Poslouchám. Idiome, ty buď rád, ty vole, ty buď rád, já furt mám být rád. A proč mám být rád? Idiome, ty buď rád, že nehraješ proti Renektonovi, já jsem proti němu teď hrál. On je strašně dobrý. A tam pošlu re. Pomohlo? Hádám, že ne. Tak to je asi po mně, no. To je asi po mně, brácho, ale máme Harstius taky 20 worf. Zabíjejí enemy golemy prostaky. A co ještě mám dělat, co? Co ještě mám dělat? Moudro prdí. Jdem zničit teamfight, brácho. To je naše. Bomi, uspí. Uspí. Kde? Kill steal, kamaráde. Sleduješ to, co jim dělám? Jsem úplně insane. Úplně insane. Sena. Jak jsem zabil? Nevím ani. Kvéčkem jsem asi trefil. Hard Steels taky. Už lítají. Ale my nesmíme ukončit, já potřebuji delší hru. Začali nějak moc vyhrávat už. To teď jsme byli úplně v hajzlu, že? Dívej se na to, Jirko, to je OHPčko, můj bože. Kam jsem to hodil? Kam by volítlo to, Jirko? Vždyť jsem to dal na toho Rengara, ona hodila... Co to bylo? Jo, tenhle build má power spike v 78. minutě, no. Je tomu tak. Jdu pro Rengara, ten defarmy zmictivý. Ne, defarmy jungle, aha. Tady někde, anebo. Já si musím na bot spíš. Já je flanknu. Sena flank je nebezpečný, bráchu. Nemůžeš, kamaráde, a tady bude teďka, dívej. Proboha, silence prostě, no. Právě na, dívej, dva asisty, pojď, dva asisty, výborně, máme to. Tak, teďka tohle. To bylo bomby. Uvažoval jsi někdy nad bungee jumpem? Ne, mám hrozně obrovský penis, on by mi vypadl z nohavice. By vyčouhl žalud. 91 staků, brácho. No já běžím, no. Běj tak rychle, kámo. Já jsem uviděl toho psa. Ne, ale nachystal jsem je. Ty vole, nevím, už není to taká hit paráda, jak jsem očekával. Není to taká hit paráda. Co na armor můžu jít? That's ne. Gáčko, Frozen Heart. A ten rapid fire taky zní dobře, no. Možná i ty taby by tady byly lepší, no. Co by nebyl tak rychlej, ale byl bych odolnější, Mimochodem, já mám 70% crit, čeho má se na crit? Jako ze staků? Ty je mu staky? Bum je. Chci umřít ta Morgana, se mi zdá. Mě to vzal? Veigar mi to přišel vzít kvečkem. No jo, flash! Prostě flash zase má! Pa, co myslíš, je furt dobrá Morgana sup?
Nevím, tahle ta ne, no. Žaloudek 13, aha. To je žaloudek 13, kam. No. A Davidos a žaloudek jsou spolu, divej. Kurva, mě je 12. Mě taky skoro. Parada. Uj, 10 sekund cooldown na kvečko. Susi. Ježíši Kriste. Já chci jít k té zí flashnout a nemůžu prostě. Já se nemůžu, no. Koupím ještě Tenacity. Paráda. No jo, no, my nemáme jedinýho melee champa, takže já jsem prostě doslova frontline sena. Jedinýho melee, já nevím, proč mám jedinýho melee champa. Když oni mají Garen, Rengar, Nautilus, vole. 1.14 Lilia, vole. Ona byla u 5 killů za 40 minut hry. Byla u víc killů enemy týmu, jak u svého, no. Přesně tak. A to dokonce trojnásobně, kamaráde. No jo, no, co tam děláme. Tenacity a jedem. Už dostanu stun na milion dnů. Budu tady? No jasně, že jo. Ew. To bys to musel trefit, ty krávo jedna. On skočil na plentu a vrátil se přes ní zpátky, jakoby k nám. Skoro. Tak jo, no, tak překvapí oni mě, zdá se. Rengar. Už je po mně! Jak to, že je tak one-shotnej, když mám Frozen Heart, sakra. Mám koupit ještě něco jako? Na tank? Kolik mám HP z run? Z run žádný, no. Bro. Jim to ještě oni si mě asi nevšimli ještě, tak dobrý, ale nabotuje Vyva, sakra. Jdou po mně. No jasně, já jsem asi zdrhátl. Ještě Exau jsem dostal. Mě nám běhají bázy už takhle. Zlatulko. Šíleně. Jo, no, Trus se nemá rád. Jej, down nějaký rychlý. Ty vole. No jo, no asi mají vizi na rozdíl od nás. asi mě vidějí, když tam takhle chodím. Nevadí, no. Já nevím, jako, no, zase tak. Kdyby jsme měli frontline, bylo by to asi lepší, no. Bylo to napad, když jsem byl vždycky první, na koho skočil. Jestli se vám videa líbí, tak nezapomeňte na like, komentář a odběr. Opravdu to nesmírně pomáhá. Díky.